království se stalo neštěstí. Zlá čarodějnice unesla prince a chce si ho vzít za ženu. No pane králi, to je hrůza, že ta naše holka by se by nikoho nezachránila a ještě by se na té cizině ztratila. Když ona je sama manikura, pedikura, petličky a mašličky. Tak to vypadá, hruba, živá holka zůstane na ocen. Daleko široko žádný princ. Žádný princ? Ano, tak já vás aspoň rozveselím. Ale vždyť ani pěšačku nám nepomůžeš. Co se stalo? V nedalekém království unesla zlá čarodějnice prince, která z tanečních dívek ji zachrání, stane se budoucí královnou. Co se stalo? Kdy vydala?
Vydala jsem se zachránit prince. No, tak to tě čeká dlouhá cesta. Sama hora, les, pole a řeka. A víš to? Za tvou pomoc ti dám kouzelnou šupinku, která ti pomůže překonat všechny řeky a potoky. Děkuji, hodiničku. Děkuji.